fake music. You won't quit, you won't quit. We'll make a path out of nothing. We'll make a path out of nothing. Your fake music. Tak jo. Ahoj, já jsem Mackla, já vás vítám u dalšího streamu. Tentokrát je to po asi, nevím, po kolika týdnech na YouTube. Protože jsem streamoval na Twitchaku, kde je 60 FPS framus, wow, sačmau. A dneska je tady se mnou Granátor. Granátore, ahojky. Hello. No, vidíš to. Trvalo ti to, než jsem se zmutnul. Tak jo. A jsme na serverážníku jménem Gumi HD. Wow! Tak, jelikož Granko nemá premium, bude sranda se tam připojit. Taky podřádný. Taky, akože, fujky. Hmm. Tak, musíme se semka nějak dostat. Okay. Snad se tam dostaneme. Hechy. Tak, lidi, jestli budete mít nějaké sekací, lagicí, nějaký chujoviny, tak určitě všechno je v pořádku, protože prostě můj internet is, nebojte se, protože to se naskočí, pokud ne, tak za to může určitě Granko. A jeho kanál bohužel ještě není v podpisu. No není tady Holo, takže to by to začal lagovat. Takže dokud nepřijde Holo, tak je všechno v naprostém pořádku. Tak a jdeme na Candy. Takže tady i Graník. Až přijde Holo. Tak se to bude lagovat. A jsme v týmu červených. A teďka tady. Mě tady všichni píšou na to na Facebook. Ach bože. To je super. Tak jo, já se tady dám pryč. A mám pro vás jeden úkol. Nebo úkol, ne. Můžu vám jakože říct, že kdo má Instagram, tak jsem tam po dvou měsících, co jsem si ho udělal kvůli spolužákům, tak jsem tam dal první fotku, takže jestli chcete, tak tam můžete hodit folevera, tak budu moc šťastný, když si napíšete tohleto Mackouš takhle, tak by vám to mělo mě najít. Schválně se na to kouknu znova, mám tam jednu fotku po dvou týdnech a je tam, kolko je tam lidí, schválně, tak jak se dostanu na svůj profil do prčic. Řekněme, že se neumím dostat na svůj profil. Špatný to. Je tam 57 sledujících a můj jeden příspěvek. A můj popis. Můj popis je 16 let good English. Nebo 16 years good English. It's i. Takže asi tak. Good English. Ano. Like, every time. Ano. Every TM. A právě teďka, když streamuju, tak se strašně rychle blížíme k hranici 16 000 odběratelů, což je velice zajímavé. Dokonce jsme překonali i Haru a CZ. To není možné.
Nemyslím si, že to teďka zrovna sleduje, ale pokud ano, tak zdravím Haru a který byl dlouhé 2 roky mým nejlepším odběratelem, jakože měl nejvíc odběratelů. Počkej, já tam hodím 2 bloky, nebo 4 bloky graníku, jo, koukej, hele, hop, hop, okay. Hop, hop. Pojď, dávaj, oh, jsem ti pomohl. Ne, já totiž, velký tak já jsem neměl bloky, víš. Masko, když ti pošlu fanart, tak ho ukážu ve videu, ano, ukážu ho ve videu, pokud bude good kvaliták. Divsovský mi odpověděl na komentář! Že včera jsou tábory už 3. rokem. Nemám bloky, wow. Disovský. Andrea píše o Disovském. Wow. Kouk, já ti hodím bloky, kouk, já ti je koupím, kouk, aha. Graníku tady. Házaj, házaj, tak. Házaj, dávaj. Tak jo, jde. Děka, macko, děka, děka. Nemá za co. Išel by si do Katovic? Ne, už tam někdo je, sakra. No, jako, bezdůvodně asi ne. Oh, jsem nestihol. Shit. Macko, zase kačko. Oh. OK, můj hlas, no. Můj ušák lehce umřel. Ale jen lehce. Macko, ako sa volá ten 3D texture pack? Máte to v popisku, lidi, už mě s tím fakt neštvete. Já asi zakážu v dokumentáři slovo texture pack, protože mě s tím fakt zabije. Macko, jaký je texture pack? Koukni se do toho debilního podpisku. Mohl by se tam třeba kouknout někdy, jako. Nebo, Macko, jaký je tvůj Facebook? Really, guys. Co tam asi je, mi řekni. Oh, žlutý, já ho zhodím. I zle nehozhodím. I Disovského, nebo jako se volá. Jsem zhodil, jej. Ale, ho, jsem prežil, lohoho. Magický macák. Taká placák. Jaký jsme mi tým vůbec? Červený. Aha. Fuj. To si děláš stranu. Road duck, oh shit, no, modrák. Zabil jsem modráka, ne, já si mu to ještě pustil. Ne, to si se něj děláš srandu. Macák bůsták, wow. On to tam zabije, ne, tak ne, on umřel. Gute, ale z gute, mein brute. A co to je Minecraft? To je taková guvnohra, kterou tady teďka každý hraje a v Polsku je teďka hodně hejtovaná, ale to vám nemusím přece říkat, vy to přece už je znáte. Jdu da koukat se na stěnu. Hmm. Já nečtu chat. Já čtu tohle. Facebooky, co mi píše tohle. Co mi píše ta... Tečka. Tečákáč. Man, motherfucking go. Mám vážně zajímavý tým. Já. Nějaký týpek, který zastavuje cestu, nám schválně... Proč není Macko pedokrálík? Protože nejsou Velikonoce. Počkej, takže ty jsi pedo o Velikonoce. No to vzniklo tak, že jsem hledal skin zajíčka. Ale chce se mi nedostával nápadu, tak jsem se naštval a celý jsem to pomaloval na růžovo a pak jsem dostal nápad. A ten nápad byl úplně super. A schválně, vy co jste ještě neviděli předčerejší video, který jsem vydal, protože jsme spolu z Robky natáčeli Bed Wars, tak se na můžete určitě kouknout, ale až po streamu, prosím. Ani se můžete se mnou koukat. Za 10 minut streamu je už tady 123 lidí, wow. To bude určitě hodně odběratelů, Granko, pro tebe. Ale nemáš tam kanál, to je smůla. Dobrý, je žádný. Lehce, no. Já tohle nepotřebuju. Jo, Granko už má svoje YouTube money bez tak. Já nie točím minihry. Tak minigry nemusíš točit. Bacha, Granko, nejdou k tobě. To už ti asi nemusím říkat, že? Ne, nemusíš, dobrý. Okay. Shit, oh no, zabil jsem ho! Jsem zabil, brute! Jsem zabil, oh můj bože, zeleňáci! Ne, zeleňáci, kakáci, no, fujky, bomberky, no super, jsem mrtvý. Čau Macko, kolko už natáčeš? Hele, wow, ti jsou nějací dobří. Bohužel, teďka jsem neměl skoro vůbec čas na natáčení, takže jsme natáčeli jen z hrubky z toho videjko. A chtěl bych se chtěl to video s Omegle, ale fakt na to ještě neměl čas na nějaký klip prostě. Protože se to vcílila fakt prostě bomba videjko. Takže si počkám na
konec nebo na víkend, což je za dva dny v podstatě. A zestříhám to a bude to super. Bude to speciál za 15 subletů, který už mám, no. Proč můžu si... taky udělat hezký... A už tam přibylo 7 dalších followerů lidí, vidíte to? Vidíte to? Vy jste na cí hodní dneska. A víc, co mě štve? Oh, dva goldy, to si vezmu. Díky. Lehce jsem dostal. Lehce. Ale jako ne, že budete hledat nějaký... Ano, zdám se kvího. Tak něco. Ne, musíte napsat Elemental Games. Oh my fucking gosh, Granko, you have motherfucking gaming channel on your motherfucking fucking fuck. Oh my god, that English good. Motherfucking YouTube. Oh my godness. O čo si prišla? Já tuhletu otázku tak nesnáším. To je hrozný. O co jsem přišla? No tak se když jdu, tak asi vidíš, že jsi přišla o 9 minut streamu. Nebo o 10. Já říkám vždycky, když ke mně někdo přijde na stream, tyjo, prostě. O co jsem přišel? Za 2 hodiny tu streamu, že jo? No, tak přišel za 2 hodiny streamu, no zrovna končí. No, na gymu to nejde moc vidět. No, nejde, no. No. To byste tam mohli přidat. In progress. In progress. In progress S. In S. Jsem strašně potichu. Tam někdo píše. Jo, tak já počkej, já ho no. Zesilím granátora. Žebra, ne? I don't know. Na tým spíku tě mám... tak já tě zesilím tady. Change volume a přidám ti... Neřval, hele, přidám ti 2 decibely. Oh. Som hodný. Můžu ještě trochu slumit 157 hudbu. 157 lidí, oh můj bože. Oh my fucking goodness, people. Urobíš mi granko. Ako se máš, macko, macko, mcačko? Macko, mcačko se má do bžačko. Díky za obtaňačko. Nikdo tam mlátí hlavu do klavesnice. Wow, guys. Tak, let's se kupit si, ježiš, já už vlastně mám luk. Takže potřebuji ještě jeden Goldissimo na Mečando. Budeš na craft koně? Lidi, na to se mě ptá strašně moc, danke, na to se mě ptá také strašně moc lidí. A já bohužel do 15.4., což je za 6 dnů, což je skoro ještě týden, nebudu vědět, jestli tam budu nebo ne, protože nám pošlou prý všem, což tehdy, když jsem se hlásil na, jakože přes pozvánku na ostravský, neodnepsali nikomu, takže bohužel ještě nevím, ale byl bych rád, kdybych tam měl. Myslím si, že bych mohl mít i takovou jakože trošku šanci, takže snad, možná. Chtěli jsme tam mít s jedním kamarádem, kterýho nebudu zatím jmenovat. Tam chceme mít tu přednášku. A zatím nebudem jmenovat. Shit, jsem spadl. Ne, co to tady je? Jsem si nevzal jídlo. Ne, on má meč. Dobrý. In the darkness, my girl has appeared. Babička sní síra, babička to sní. Ne! Dneska zase zapněš random generátor slov. Jo. Včera jsme hráli s granátorem přes asi 2 hodinky Bed Wars. A s holákem, který... holem, který laguje. Hrali jsme Eber hru na Číně. To bylo taky super. On je tady purtý, šprtý, kde je? To byla brutálně dlouhá hra. Někdo tam píše, jsi gay. Hej, díky! To potěší. Prostě s tím se musíš holt vy to. Protože purtý píše ironické komentáře. No jo, no. Purtý má asi nějakou špatnou náladku. Tak jo, já jsem ti asi zastavil cestu, nebo tak. No jakože trošku. Kurvo, hezky. Aká hudba? Jen tak dál. To tam lítá nahoře. Takže počkej, Romanku, prosím ti. Ještě jakože pár slovíček. A hele, Kobou. Co to tam je s tebou za kida? Tady ani člověk neumí napsat čupko správně. Místo čubko napíše čupko, OK. Get it?
Awesome! Awesome language! Ach bože, proč? Ach jo, bože, ani to slovo neumíte napsat správně, lidi, proč? Ach bože. Když chcete nadávat, píšte to správně, potom to vypadá. Prosím, prostě to aspoň správně. Když nadávat, tak už pořádně, co bych řekl. A je, přidal se další člověk. Adam Bartoš, a je. Mám hlad, jdu jíst. Porty hořací nálada. Macko Polak, oh okay. Jesus Christ. Co se tady střílí? Bacha, aha. Ježišmarja. OFC. Macko, prosím, pojď malého šedého člověka. Malý šedý člověk bude poty. Kander. OK, co to je sakra Kander? Pověs mi, ty máš cancer or máš fucking Kander? Plus. Ne. Potřebuju učebnici vašeho jazyka. Too much češtin skills. Macko, budeš na akci youtubering, hej, nevím. Ta ovce se na mě tak hezky kouká. Oh. Boom. Ještě sbírám goldy. Další 3 followery, bože můj, já budem slavný. Ne, úžasný. Mě prostě, já nevím proč mě lidi píšou a tím řeknu, jak být slavný. Jako neberte to špatně, ale já si o sobě jako fakt nemyslím, že jsem nějaký slavný, jako. Já nevím, jako jestli vy třeba máte pocit, že já jsem jako nějak slavný nebo co pro vás, ale jako podle mě já slavný nejsem. Jako, I don't know, ale popravdě jako nejsem nějak, aspoň doufám, nějaký namyšlený, takže bych řekl, že asi. Nevím, prostě nemyslím si, že jsem nějaký slavný. Co ty Granko myslíš? Já jako fakt. Prostě nechápem, jakože mi... Sorry, jsi pořád potichu, mi přišlo na Skype. What? Teď tady mám... Jsi se 4 minutama, tak nevím. Tak si... Nevím. Tak si tohle, ne? Zasi tohle. Počkej, tak já odepíšu. Tečka, že by. No, oh my god, zelený, drž shift. Koukej, hele, aha, koukej. On má... Buchni zelená svině. No, utíká prečo? Nejde k nám náhodou? Ne, utíká ke svým. Ne, dobrý. Tak jsem Granka ještě víc sesílil. Tak uvidíme. Já nechci být potichu. Matko na utíček je Polák a německý. What the fuck? Počkej chvilku, mám ještě nápad. Bacha Granko. To jsem asi, ještě, nein, motherfucking fucker. Co to na vám jíš? Dobrá. Shit. Oni jsou pod náma, jich tady hodně, Granko jde nahoru, koukej, hele. Okay. Já si vezmu jeden gold a půjdu na ně. Macko, ty kokode, to si pamatuju. Oh, danke, počkej, koukej, aha. Granko, odkop prosím tě tady ten... Okay, Granko, takhle... prosím. Odkop tady ten na ten blok, do kterého jsem teďka střelil. A nebo ne. Bacha. Jdu na to. A tu zůstanu, okej. Okay. Zabím, ale. Ale, no dobré, Granko, yeah. Díky za pomoc. Díky moc. A já mezím, protože mám 14 goldů. Chci si koupit. Koukám se na vás, zapiju Granko, tak to je cool. Tak to je jen cool. Tak dál. Macko, hraje s novou myší, ano. Hraju. Ahoj, čítáš komenty, či co to je? Ne, to nejsou komentáře, to jsou dikomantáře. Tam lidi komentují. Wow, dikmantáře musí být cool. Ty tipci udělali zajímavou věc, protože tady udělali takovou odstavěnou tu. Vypadá to zajímavé, jako dobře tady zabezpečují postel. Macko Polák, bez tak. Proč se mě všichni ptáte, jestli jsem Polák do prčic, nejsem. Jsem to říkal 100krát snad. Granko, mám pro tebe, aha, ty máš vlastně luk.
Ty máš jaký luk? Ty máš horší nebo ty máš ten nejhorší? Jo, ten nejhorší. Tak já ti donesu ten druhý lepší. Nejlepší. A já už jsem tady na začátku. Hello. Ty jsi umřel? Tak tady máš granko, tady máš. Upgrade výbavy, rychlý. Tak, no, jdu zpátky. Tak jo, já taky. A co jsi přišel? Nějaký bod. Dick obraz, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh no, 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 plus, no, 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 ta cesta, oh shit. Co? Dobrý, co? Přežili jsme. Nebo aspoň já. Okej, okay. Možná přežiju já. Som trefil! Ako by povedal Holo. Som, jsi přesný. Ne, som zajebal. Holo většinou jenom pojebává. Proč mi nejde na mobilu live? To nevím, proč nejde na mobilu live. Já když se na to kouknu, schválně. Dostal si banana na YouTube. Schválně, kouknu se, jestli to půjde mně. Jsem někoho trefil? Čekaj. Macko kurva jako Varšava kurva, what the fuck, guys. Ježíš, proč všichni píšou, jestli... Macko jen odběr jasný, můj nejodběr... Macko jen odběr jasný, what the fuck? What? No ale tohle, Macko, ty být uchylný na medvědy, what? Uchylný na medvědy, co? Taky si říkám. Okay. Ale ta představa je zajímavá teda. Macko jako... Gurmaker má přímý přenosík, tak schválně. Ukaž mi, jestli to půjde. Mě to jde? Teďka tady mám puštěný, jde mi to, krásně. Můžu i chatovat. Jsem slyšel. Jaké lobby? Teďka je vám lobby úplně k ničemu, ale tak dobře, řeknu vám to, Premium Lobby 6. Běžte na lobby 24. Ne, Premium Lobby 6. Macko, pověš, no, což jak někdy polského, tak... Takže dlatego rozumím. No to já nevím, dlatego rozumíš, bo jesteš... Vy jste dobrá v polském jazyku, jazyk polským. Udláš někdy sraz v Polsku? Do prdele, teď já nejsem Polák! What the fuck, guys? Možná. Polský macka. What the fuck? Tak má jenom trošku úchylku na polské hlášky, no. Ale tak bože! Proč všichni se mě ptají, jestli jsem Polák? Už jsem to říkal asi stokrát, že nejsem. Stokrát, ty vogo. To bude hrozný. Macko, přijedně někdy do Plzně. To je super, vím, že tam přijedu, ale jak se tam asi dostat. Třeba, bacha, bacha, modrej. Aha. Ne! A, dobrý, tak já jsem spadl úplně dolů, aspoň jsem ho zabil. Vidím. Ale někdo tam je. Ne, tak to je náš, okej. A s tím Polákem byste už mohli přestat, jako mě to docela štve, jako guys. A právě protože je to štve, tak s tím budu ještě pokračovat. Tak dobře, tak mi to úplně uprdele. To je lepší. Schválně, zajímalo by mě, jestli byste uvítali streamy spíš na Twitchi nebo na YouTube, protože na Twitchi máte lepší kvalitku. A na Gym se reš. Tak dobře, ale tak... Řekněme na Gymu třeba. To nikdo nezná, to je taky pravda. To nikdo nezná. Bohužel jis. Povedz spagety. Spagety! No. Ty děvo modrá, padaj. No. Už neví. Zaspívej. Ne, co? Ty svině zelená. Hus. Fucking hus. Nein mein Führer Pils. Stop střeli ink me. That's not good. Come here, you motherfucking Twitch. YouTube. Vidím tam Twitch, YouTube, Twitch, YouTube, Twitch. Neříkej guys. Můžu říkat guys, Matty. Můžu říkat guys. Bohužel můžu si říkat, co chci a co nám zavodne. Protože máma řekla, že můžu. No to taky, ale protože hold guys není nic prostýho, takže to říkat můžu úplně v klidečku. Sorry. Ne! Shit, půlka srdíčka, naštěstí mám healing potion.
Jaký server? Tomáš Gul. OMFG, je to tam nahoře napísané vedle IP. Lidi, já bych se vás chtěl něco zeptat, jako vy jste někteří slepí, nebo tak? Mhm. Vypadá Red, prej, RedTube. Ahoj, co jsem přišla. YouTube je čau Muty. Kde je Muty? Omega, tady je Muty. Zmutovaný Slav. 14 goldů. Ok, 14 plus 13 je kolik graňáků? Toto netuším. Já nevím. Vážně? Já někoho zabil. 27 ne. Ty! Neznal. Dobře. Kolik potřebujem? Sraz v Polsku, teď já ani nebydlím v Polsku, ani blízko Polska nebydlím, takže asi tak. Jak dlouho budeš točit? Tak dlouho, dokud mi to bude bavit. A tohle to je stream, který se netočí, ale vysílá. Takový menší rozdíl. Oh shit. Lol, dostávám hit. Aha, guys. Vy jste trošku jináčí typci, ty vole. Ty vole, vy jste... Přes stěnu? To si děláš, kozy, ne. Vy jste tady udělali. On to tady celé no. Úplně zastavil, takže já se nemůžu dostat k briku. Sukatení, ty vole. Cool. To mě pojeb. Macko. I can give you something. Ty kráso, to jsou ty pilové. Otevře si to. Oh my god. Ok, tak nic. Oh my god, mám 11 goldů, no. Tady máš. Už jo, mám, 11, okay, tak už mám 23. Už mám 20, už mám 29. Proč to tam takhle zastavili, pro boha? Protože Macko chce být hodně věcí. Jsou profesionálové, ty. Biggest professionalist okay. In the world. Ahoj Oli, ahoj Ký, ahoj Šmoli, Šmoli, čestí si Maria. No. Takže, Bestes, Lukandes, tak. Až tak jsou nějaké luky v česti, kdyby náhodou někde něco. Aha, ten typek má asi dobrý barevný ty, špatný poznávání barevek, barviček, ty vogo, ty tady se jdou nějakou... barevný ty, poznávání barviček. Cool. Granko, ne, to není Granko, to si radši vezmu zpátky. Co? Chtěl jsem si koupit to. Věci nějaké. Aha. Suka bljeť, ble, ne, nepovím tego fuja. Tak. Tak, super, já už mám jedný kalhoty, nevadí. Tak to je cool. Jdeš na jiný serveračko. Fail je, miluji to. Easter Day, wow, ty otázky, máš obřízku, ne, nemám. Ne, fakt ne, guys, nemám. Ne, vážně, teď seriózně, k čemu vám tohle bude? Proč to potřebujete vědět? Ne, asi tak, čemu vám bude to, jestli mám obřízku nebo ne? Jako, co s tím jako zamýšlíte, jako, guys, jako nějaký trochu jako pedo? Má co pedo? Spíš gay. Kolik želoby? Premium lobby 6. 24. Ne, premium lobby 6. Ooo. No. Oh. 24 je lepší. Ježišmarja, já si vypnu ty zvuky. Zvuky čeho? V mobilu, jak mi tam furt někdo posílá nějaký zprávy a komentuje příspěvky na Facebooku, já to mám jako stránku. Ono to jsi furt... zoofil, ano, strašnej zoofil. Úplně... Masko non-stop brdá kočky, takže... Úžasnej zoofil. No. I vole, akej zice hopta na obzisku. Jezus. Guys, really? Oh my fucking god. Plz, gramatiku. Macko, budeš natáčat CSGO? Ne, bo nemám CSGO. Problémy s hach. Tak, mám ještě 9 goldů, granáku. Chci dívat, aby hraje CSGO. No já ne, já jsem to ani jednou nehrál, takže asi tak. Já taky ne. No ani mě to jako moc neláká. Vy ty se zeptejte. Jo, no. O, díky za goldy. Mám 15. Máme hodně. K čemu ti to bude?
Koupíme si dva tyhle, dva strange poušny granáků. Nebo no. já mám nápad, víš co můžu udělat? Já si koupím jednu ender chestku, no. Půjdu tam a budu ti dávat gold a ty budeš kupovat třeba. OK, něco. OK, tak já jdu. Kdy vyjde Omegle a dej webku, prosím. Oh shit, ne, modrej, teda zelený. Shit, to jsou krávy, teda ovce. Chcipni, jo, spadl! A teďka bude naše cesta odbouchnutá. Nebude. Žádný ovce to nejsou. Jo, dobré. Cool. Je. Tamhle je ovca. Umřela a zabila cestu. Shit, jsem mrtvej, já! Přežil jsem! Nejsi! Koukej na tu cestičku tam. Wow. Cool. OK, protože tam nemáme... OK, Granko, mám nápad, no. Máš místo. No. Já ti hodím všechny moje věci, jo, a já půjdu udat cestu. No, OK. Tak. Pohlídej mi to a rudla cestu. Aha. Matko, ty být snicl. Ano, jsem strašný šnicl. Všichni mají rádi řízky, takže. Oh shit, mě zhodil na první pokus. Matko, kdy budeš na nějaké akci, pokud mě vezmou, tak budu na Craftconu. Brně. Takže tak asi. Matko, kde jsi? Tady. Chceš ty věci nebo ne? Ne, jdu tam udělat tu cestu. OK. A tady... Mačko, co zbrala, to chci taky. Ježíš, všichni mi říkají, že něco beru a to není pravda. Ale ono to tak zní. To víš, no. Musíš být šťastný. Nebo aspoň dělat, že jsi šťastný. Když ti život sere život. Je takhle. Koukej. Jsem to jebal! Někde na... Jsem trefil. On se do mě nemůže trefit, chuj. Ah. Jo! O, já jsem ho zabil, on mě zabil lukem a já jsem ho zabil, jo! Tak ne, někoho jinačího, nevadí. Tak jo, už mi můžeš dát rychle věci, jestli chceš. Tak se prvně pojď. No, já si je nechám, ty. Jo, aha, tady jsi, cool. Nebydlím v moravských bránicích. Kde je knockback tyčka? No nevadí, já si ho koupím. na. Dobrý, tady. Už si to kupuju. To je dobrý. granát čorkl i moje jídlo. To je ale. Tak si pro něj pojď. A i dokonce i moje irony, teda goldy. Dám ti další. Pověš se chcípnout. Tady v čestce, pojď rychle čestka. Granko! I don't want to. Tady! Já! Já, gučnic a další dva tady jsou ještě. OK, kde jsou dva? Mám je u sebe. Pak jdám do ender chestky. Cool. Da? Aha, uh-huh. Da. Jehoda. What? Was that? Pořád jsem si nekoupil tu tyčku, co jsem chtěl. Tak tady máš. A nemám ani šíp. Ne, to je špatná tyčka. A dej mi ještě šíp, Granku. Dej mi moji tyčku. Dej mi ještě šíp. A vrať mi tyčku. Dej mi ještě šíp, dobrý. Einstein, hey. Eisenschwecht. Macko, proč se všichni ptají na pičovský otecky jen tak btw? How do fuck I know? Jak toho masím? Granko, kam jdeš? Já mám dře, tak stůj. Teda běž. Jdu se jenom kouknout. Tak, tady máš. Goldík. Oh, cool. For free? Já. Yeah. Granko, máš místo. Ano, mám místo, neboj. Na co potřebujeme místo, nebo na co potřebuješ místo od Granáka? Nevím, ale vědět to nechci. Granko? No? Běž do ender chestky. A koukni no. Tam na první místo, jo? Tak, ber. Další tam bylo. Mám. Jsem na nepřátelském území. Ještě ne, počkáme ne, další. Už ne. Ahoj Muffin. Ahoj Eliška. Ahoj Hardy. Ahoj Frostík. Ahoj všichni. Všichni se ptáte, jestli budu na YouTube rinko, ale já nevím. Proč neříkáš mrdací tyč? Protože dřív jsem říkal tyčku.
a mrdací tyč. A tyčka to je zdrobnělina, tyčka je zdrobnělina od tyčka. Už asi tak. Šičičič, dla si senka cestičku, modrej ten chuj. Lag. Budete a akna má ináčí se. Ty vole, ty, to, co to je za křížovku tohle? Jo, křížovku. Obyčejná křížovka člověka, he he. Mám rád granko, to je cool. Já mám rád kakao. Ne, já mám rád to Karo, Nestlé, Caro. Ješ jako. Ale fakt? To je ale reklama. Who the fuck cares? Hele, já jsem tady jako na nepřátelském území, teďka granko, takže rychle. Do Ender Česky, první políčko, koukej, rychle. No. Ne, já jsem položil znova, shit, Shit, dobré. Co stává? Oh shit. No mackou. Oh shit. 284 lidí, oh my gosh. Jmenuji se Elemental Games. Točím se tím švihlým Slovákem. Oh shit, ne, on se vyhoupl nahoru. Další, zabij mě! Ne, a zabil jsem dva ale. Oh. Macku, jakou velkou fotku mi poradíš na nový YouTube channel? Golda, chceš Golda. Tvoji fotku. Ukáž, počkej, dej to zase. No, naštěstí jsem udělal, chválně, hoď je tam, všechny ty goldy, kolik jich je. 22. Kam zmizli? Hádej, jo. Já jsem si je vzal, abych si koupil zase věci. Cool. Dankeschön, protože tam, ano, tam přišli totiž modří, a zabil jsem myslím, že dva nebo jedno. Oh, mám 53 goldů. 53 goldů, no ne. Jaký je to pocit, když tě má jako idiota, počkat, co to se nepřečetl. Macko, jaký je to pocit, když tě má jako idiota tisíce dětí? Úžasný pocit. Bohužel já se idiote chovám jako vždycky, takže to si tak, hold, z takového života, ze života totiž už někdy zešílíš, takže si tak, ah. No dejte jiný server, pokud tě to nudí, tak ahoj. Já hraju to, co hraju, takže asi tak. Wow, Macko, právě masturbujem nad tvojím hlasem. Tak si to užij. Ježíš. Příjemný orgasmus. Sakra. Sakra. Hmm. Aha. Trošku víc věcí, jo. Bacha, tamhle jde zelenák, když tak. Tyjo, ty reklamy lidi tam, ty reklamy, ty jsou. Macko Goldák. Hmm. Nikde nikdo. Zatím klid. Myslím, že bych asi někde mohl jít. For fun. No pak ty se střílil. To možná nedopadne dobře, co? No, možná no. Ne, co ty víš, ale. Všechno se může stát. Můžeme tak jo. E-maily o tom, že se někde přihlásil. Jsem vybavený. Oh. Mám 39 goldů graníku. Ne, 42. Pojď si je vzít radši, jestli někam teda jdeš. Že já zkusím jít doprostřed, tak tady máš jo, hážu ti je. Máš za sebou, dobré. Okay. Cool. Nahoru? Vole, prosím super tě. Super video, Asi se někde kouká dozadu. Nebo se s větším zpožděním. Ale ty do cice, ty do cice. Dobré, zabil jsem jednoho, to mi stačí. Ne! Jsi spokojený. A tak, okay, nic. Choď na Green Plus. Dítě, já se dva dokážu zabít, modrý. Jak dokážu jít na... Granko, kde jsi? Granko? Já tě nevidím, kde jsi? Venku. Kde jsi? No, to je tady, dobrý, za tebou. Já tě nevidím, ale. Dobrý, no, tady máš goldy. A dobrý, už myslím, že jsi, ten stač. Sučpaky, německá kvalita. Jsi velký. Myslím, kvůli tobě jsi nespadla ze židle, tak to se omlouvám. Proč padá ze židle? Macák zásobák with goldiak, oh yeah. Hele, hoši, jako. Tady ti zelení se k nám jako trochu snaží jít a jako tady nikdo nehlídá, mi chce to říct, jo. Macko, kdo je ten kluk, co tam je s tebou? Graník. Graník 24.
24 je celkem podstatný, ale. Desmond Dimunter. Desmond Dimunter. To mi připomíná, že by se mohli zase někdy tohle pak hodit. Jinak tam obsadili naši plašinku. Wow. Jakou? To jsme tam měli proti těm zeleným sviním. No. My jsme nějakou měli fakt? Já o tom ani nevím. No. Aha. Ne, Dane, to není Minecraft. Dane, to není Minecraft, to je nějaká úplně jináčí hra, to bude bez tak Real Life Edition 2015, Dane, určitě. A ty jsi se ode mě tehdy půjčil nějaký dia, já je chci zpátky. Hele, to jsme se nedomluvili lidi. Jsem trefil. Já ne. Já si půjdu schovat ty goldy, o, další trefka. Mohl bys, neči. Ne, ježišmarja, fujky. Jouri tady. Tak. To je hajzl. O, ty jsi někoho trefil. Myslím, že to je Mety. Mety má trošku. A, tohle tu písničku nemůžem. Ne, ne, ne. Tohle tu písničku, pančelko. Stop trefa, ain't me. Shit. Tak. To je tak naprde, že máš miliardu hudby a nedokážeš si vybrat z toho, co si chceš pustit. Jo, přesně tak. Koky, hej, jsem nahoře, jo, jdu snipit ze zhora. Jsem zhodil! Jsem zajebal. Na ní kanál je Elemental Games. Děkuji pěkně za reklamu. Oh, luck? Huh. Pata čakakam, 24 goldiaka. A tam někdo je, modrý sakra, ne. Granko, kde jsi, kam jsi zmizel, Venku. Kam jsi zmizel? Macko, školačko. Granko? Tu jsem. Ender Česká, první řádek, koukáš? Oh. No. Koukáš? Klikej tam. Aha. Dobré. Dobrý. Já tenhle trik znám, pohoda. Cesto streamuješ, streamujem prest OBS. Open Broadcaster Software. Hustej těch šerpek. Můžete až být, aspoň budu moc vysílat moc kustým, what the fuck. Já jsem se nevzal tu ender chestku, sakra. That's so bad. Chceš koupit? Ne, to je dobrý. Já bych se senka stejně dostal. Oh můj bože, tady těch goldů! Mám jich 19! Shit! Cool. Mám jich lehce trošku víc, než bych čekal. Lehce. A zabil jsem ho, jo. GG. A příště nervy. Ano! To je v pohodě. Předtím jsem mi skoro urval uši, hele. Nevadí. Se stává. To se stává. Nebylo tady původně v těch týmech po 6? Nevím. Ale jsem nahoře a tady je modrý jeden a já se ho docela jako bojím. Kdo s tebou hraje? Hraje se mnou Graník. Budeš na moravském Craftconu? Lidi, dejte si like na můj Facebook a já to tam pak napíšu znova asi, protože já fakt dejte si like na můj Facebook stránku, je v popise. A dozvíte se. Počkej, Matko, my jsme jenom my dva. Wow. Cool. Okay. That helps a lot. Vybruje mi mobilos. Už tady byl jeden zelený na návštěvě. No je, to jsou cool. Zomreš, ale Dane, pš. Tak jo, já budu utíkat k nám, jo. Bacha, desenka zelený a modrý, ok. Zabiju toho, kdo neumře. Cool. Jsem zabil dva, jako kdyby jednou ranou. No dobře, jednoho a ten zabil tak jednoho. Ok, co se koupíme, hele? Nevím, kolik máš goldu? 29. Já 25. Vezmu si tady dva goldy. Tak, a já si vezmu to, ne počkej, nechci to, já tam jdu znova. Tak, Graníku, okay. Tady. Tak, a pak si budem moc koupit všechny takový ty hardy pardy. Bude to. Máš ender chestu? Co jsi to sliboval za 300 views? Tehdy to byl Hey Baby,
Teďka to bude něco speciálního, pokud tady bude další 400 videos, abychom pokořili další milní kos. Grenko, pozdravíš mě, ahoj softík. Tak. O, dobře, máš. Pokoříme další ten milník, tak bude další zpívanku. Macko, nemík zraní, kam jsi zmizel, kam jsi zmizel, kam jsi zmizel, ukaž se mi skills, what... What the heck? I don't know. Guvník. To není graník, to je guvník. To je novinka, jo. Ahoj, Eliško Killerová. Ahoj, Eliško Killerová. Tak jo. Ranko, modří jsou taky, když tak dva. Vidím. Mm-hmm. Co s tím provedem? Ender čestka, boom, goldy. Jelikož jsme už jen dva, tak se nemusíme bavit, že on to někdo bude brát. Mm-hmm. Mám se dobře. Já to nemůžu hodit. Mám se dobře, Cindrile. Já to budu nechat ty ender česti, okej? Okay? Okej, okay. No i když radši. Však jsme dva, to máš jedno. No jo, a co kdybych ho tady nechal plácnutou a pak by to někdo vzal? Někdo k tobě nebo? No někdo tady je se mnou na ostrovku. A ten deck modrý nebo co, dobrý. Kdy bude omígl video. Lidi! O lidi, dejte si ten like na tu Facebook stránku, já posty mu to tam všechno napíšu. Protože jsem to už jednou říkal, nechci mi to opakovat znova. Takže to pak tam pak napíšu, ok? Ok? Až to bude, tak to bude. Zavoláš Marvexe. Easy. Myslím si, že Marvex dneska asi nebude chtít jít. Myslím si, že má také svoje to. Klidně ho jako zavolám, ale... Nemyslím si, že by mi odpověděl hnedka. Že by mi odpověděl za několik hodin, že... Promiň, hrál jsem CSku. Wow, Petr Benek, wow. Co? Kam jsem to postavil? No. What? Mě to odpojilo. What? Protože jako jsem jako sám, jo? Mě to prostě odpojilo. What? What, Němci, what? OK. Vypadá to, že granátor... Co to sakra? Granátor breaking the rules. Break the internet. Co to sakra? Ne! Lol, mám snad přežil. Dobře, takže mám ender chestku a mám... Dobře, kolik mám goldů v ender chestce? Graníku. Graníku, kde jsou ty goldy? Já jsem si jezal k sobě. Well. What the heck? Well, I'm fucked up. Why me? Because you're all about that base. Bada base. Takže teďka mám jako hrát jako já proti všem, jo? Okay. No, it's okay. It's gonna be motherfucking fun. Nedostanu. Ale jo. OK. Ach bože. Franko, ne. Takže mi to prostě jenom tak for fun odpojil. Stack goldu. Franko, ní. Oh my gosh. Jo, něco takového mi taky napadlo. Ne! OK, na dvě rány jsem mrtvý, jasný. Spadni ty chujko, no jasný, ano, super, naprvé super. Super. Všechny goldy jsou v prdelčicách, hezky. No to je všechno prdeli, hezky, mám to rád hezky česky. Jo, super. Aha, zabuguju se, hezky. Hezky, jasně. Kakám teba, knockbacker, tyjo, kakám teba, fuck jo. To radši lívnu, než abych se tady takhle... Pokud na ten serveru se asi nedostanu, hele. Hezký noob, již řešení, hezký. Zastavit mě do iron bloku, hezky, fakt že jo. No. Okay, takže na ten serveru se asi nedostanu, hele. To je brutálně špatný. Zajímá mě, proč mě to odpojilo. Jo, to jako, by mě taky zajímalo. Jako, jestli jsem nějaký cheater nebo... ...odáje. Tak jsem si oskočil, dobrý. Hezky.
říkáš? Tak dvě mají, takže leaby, kleave, ano. Omega. Ranko, pripojuj sa. Tak my si no, zatím... Pripojuj sa, ty doby co mě to... Tak se pripojuj. Ach jo. Tak jo, my no, si... Já si půjdu zahrát... Seknul se strém. Jak seknul? Já ho vidím v pohodě. Nevím, to někdo tam píše. A kaž to? Jde to v cyklu. Já Kupu. Si asi zahraju na chvilku, pokud tady je místo, že... Mine tady není, tak se Frozen třeba. Odpojilo tě to, protože Němci. Asi jim došlo šnicl sloty, tak mě vykopli. Šnicl. Nemají mě rádi. Oh. Oh my bože, 300 lidí, wow, Dankeschön. Jsem na serveru, jej! Stihl jsem to, dobrý. Co povedlo? Dobrý, stihl jsem to. Díky moc všem za 300 followerů, teda followerů. Matko, můžu si reklamu. Nezaručuju, že to nepřijou lidi a nebudou tě třeba hejtovat. Je asi tak. Nepamatujte lidi, já jsem si nikdy takovouhle reklamu nedělal, takže Macko čistáčko. Jo takhle. Máš 13 followerů. Kde? Kde? Na čím? Fakt? Na čím? Hezky. Nebyl jsi tam ještě 13? Asi jo. Nebo 12? Jel. 13. Jo. Zkusíš tam dát nějaký shadery, to bych musel vyhnout celý Minecraft a zapnout ho, takže asi tak. Gordy používám normálně. Normálně. Ten Spax. Tak vem tu party graňáku. O, dobré. Macko, ty trička budou na Real Geek nebo kde jsou? Na Real Geeku nejsou zatím. Bohužel ještě nevím, kdy budou. Takže tak. Na Real Geeku je limit na náramky. Jen 20 tisíc. 20 tisíc obratelů musí mít na to, abyste si u nich mohli udělat náramky. Takže trička. Nevím, kdy budou trička. Mluví to tak, že kdyby lidi měli PayPal, tak bych to mohl dát na obchodě, kdyby si to mohli koupit přes PayPal. Ale bohužel to má málo lidí, takže asi tak, no. Můj bratr je gay. No tak, za to vadí. Máš vůbec bráchu? Já? Ne. Mám sestru. No, takže. Ještě lepší. Teďka když si představ, že lidi se kouká na záznam a teďka prostě si neuvědomujou, že čtu komentáře a budou smyslet oh my god, matku, brácha je teplej. A takovýhle věci, ne. Ne, tohoto mapu jsme hráli včera. Ne, tohle to ne. Granko. Dobrý. Tohle jsme dneska vyhráli. Včera. Ne, dneska. Já jsem hrál ještě s Holem. Aha. Viděl jsi Oliho na Kve Play jednou, jo. Ahoj, miluji Shadow. Ahoj. Zajímavé to jméno. Lidi, nepíšte chat off, radši si klikněte na ten screen chat, na tlačítko screen chat, to vám pomůže líp víc. Ahoj, Holo. Kde je? Hele, je tady Holo, problém, ale. Ne, Holo, ne. Holo, ne. Nelaguj to. Ne. Holo, jestli to zalaguješ, tak budeš slagován. Ahoj Mišulko, ahoj miluju tě, ahoj Hemre, ahoj Terezo, ahoj Peťo, ahoj Ondro, ahoj Luku. Vážně byste chtěli, abych takhle četl každý ahoj jméno. Vážně to chcete. Ahoj all prostě. Došly bloky. Došly bloky? Jo. I mě ne. Epilepsie! Čekaj. Lomeno lag. To jakože znamená, že chceš, aby se lagos nebo... Lag. Ne, on chce, abych můj stream dostal lagu. No, plz. Asi možná. Pozdraví mě, nebo pozdrav mě, nebo ti s ním rodiče, tak dobře, papkej. Papkej. Nam. Můžeš si to. OK. Chceš koupit luk? Tak jo.
Ahoj všichni, už tam je, pozdrav mě. Enjoy. Danke, feel danke. Máš ten lepší. Oh! A teďka umřu, ne? To bych tě se zabil, hele. Tak to, teď už bych byl mrtvý jednou. Ne, já bych tě zabil potom, znova. Aby se neřekla. Lomeno macko. Jakože si k sobě chceš knout macka, nebo? Ale. Oh. Macko mě pozdravil, už můžu v klidu umřít. Ježíš. Příjemnou smrt. Jo, braníku, tady se kyně schyluje. Tak ne. Cože? No. Mám jedno srdíčko, Granko, neboj se, všechno je v pořádku. Cool. Neboj. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Ne, nic není v pořádku, ne. Dobrý, je to v pořádku. Tak špatný, to tam jdu. Dobrý, je to v pořádku. Tak to jo. Tak proč to se musí ponout zrovna, když ho chci zabít? Ne, jsi v pořádku. Chudák, macko. Zemřel tak mlád. A tak s dobrým lukem. Lomeno macek, Rambo, tak ježíš, lidi, nechte to s tím lomeno. Ne. My jsme žlutí, neboj. Neumřeli jsme. No, já jsem umřel. To nevadí. To se stává, ne? Ta se mě jde k nám, hele. Co seš ty? Ne. Já nejsem svině. Možná. A kde je? Aha. Na ten strom jde. Jop, je na stromě. Počkám, Granko, ty budeš dát návnadu, dobře. A jeho zhodím. Mhm. Ne, on šel do rohu, to je chuj. Tak ne, no. Okay. No, ty krumpáče tady, why not? Why hrot? Neber krumpáč. Mhm. Co ta svině tady jako zkouší? Ježišmarja, to je kokos! Schoď ho. Yeah. Good. Lag. Mám lehce lag. Holo, kde lehce jsi? Nebo lehce víc. Holo, já tě zabiju. Holo. Kde je holo? On je na TS-ku nebo kde? Holo jsem řekl na Gumi HD a už to padá. No asi tak, no. Holo, ty šmoulo. Jsi cigan. Ne, nejsem. Já jsem cigan. Wow, ten spát. Jo, je to cool. Nedávejte chat off, guys, plus to ještě víc zalagujete. Omega, tolik ovec. Oh shit, mám jsem hapal. Cool. Ne, ty chuju! Tak sorry. To nebylo na tebe. Tak nic. Macko. Ne, mě nikdo nezhodil. Já jsem lehce spadl, protože mě odkopal cestu. Tak, kokos. Lehce sám, jo. Mám 3 krumpáče. Nechám tady 2 pro vás. Cool. Já bych zavolal Robkis, bohužel Robkis mi neodpověděla a vy to taky ne. A vy to vys ani nepsal, protože tady nebyl. Takže tak. Au. Ty jako sereš irony, nebo jako co děláš? Jo. Co mě chytlo, tak už jen to tak. Mám 16 rokov. Oh shit, někdo po nás trijela. Zase někdo starší jak já, ty. Trocha. Co to je kašo? Nein! Ne. Un Ceres Bet is gestorben. Ne! Kurde bolek, za bramboráky na tebe. No, jsem umřel, tyjo. Je možné potkat v Brně v Olympii? Spíš ne než ano. Ne. Spíš ne než ano. Hele, ono je těžký se tady dostat. Abychom se připojili na server už jen já a Granko. Sice nám to teďka vyšlo, ale i tak je to těžký, takže... Bohužel, no. Můžeme třeba zajít na... Mineplex, nebo můžeme zajít na... Na... MCT tam zahrát si. Ano.
Je tady admin Severin, Severin 20 a Dev Icider. Lomeno de Ave. Tak jo. Tak můžeme jít na ten MC Titan nebo na to na Mine, teda na Mine, na Mineplex, jestli jsi. play.mctitan.cz na Skywars třeba. Tak to se rozjede do druhý Minecraft, wait a second. By se zase někdy chtěl vrátit na Goumi HD. Tak jo, tak já se odpojuji lidi, tak přepisu tady. Co v máčko, bože. Wait a second. Přepíšu tady IP. IP. Tak. Ok, Vanilla Play. Čo je toto za server, Macko? Český server. Tak, a tady prostě má nikdy, abych si mohl napsat. Podle té domény jsem to poznal. Tak. Úspěšně jsem se přihlásil. Na Mineplex si můžu skočit ještě potom. Já se tady skoku zahrajem Skivorsi, lebo chcem. Premium lobby vypadá úplně stejně jako normální lobby. Tak. Hele, on je tady za mě někde registrovaný asi. Fakt? No protože je zadal špatné heslo. Musíš se tam registrovat, no. Já jsem tady nikdy nebyl. Jakože tak? No. Ach bože. No. Tak jo, tak já se tady zahraju bez pana yep. Granka chvilku a pak půjdu ten mimplík. A to bude... Macko Zayn je zpátky v 1D. To je mi jedno. Já Vanderation neposlouchám, takže asi tak. Ani s mě nehodám lepší. To se divím. Rainbow ovce. Tak. Wow, zase lagy, super. Hola. Vyzkoušel jsem všechny hesla, který znám, ani jedno. Takže jasně. Já jsem se tady určitě neregistroval. Macko Belíber, jasně. Jasně. Nějací ftipní, ne? Ftip. Omega, ty jsi Macko. Ne, já jsem babička. Ježiš, lidi, k čemu by vám bylo, jestli jsem gay nebo prdele, k čemu vám to bude? Myslím si, že i stejnak bych si s váma s nikým vás nezačal. Hraju na verzi 1.8.1. Tak nic, no. No ach jo, nikdo zase nepraktikuje, oh shit, water, oh. I'm with my water, I'm motherfucking water. Pojďte se mě zhodit znovu, nebo vás zabiju. Vyčusási. To je chuj, on mě jde tak zabít. To je hajzlík. Jasně. Jasně, sekni se Macko do bedroku, vůbec mi to nebude vadit, že ne? Vůbec. Tak to je best něco věc do chatu ever, nesekej se. Hele, mám 0 ztracených snímků, takže klidenzí Mackenzí, jo. Když už mám umřít, tak jim ve sebe beru enchanták, no tak ne no. Ty vole, tady těch lidí najednou. WTF. Teď těch lidí. Macko, co hraješ?
Protože všichni volí Mackonaut, já jsem Macko. Ne, toho tu hru nemám rád, teda mapu. To se mi nelíbí. Ale dáme si sebe kit. Shit. Tady si dáme kit a dáme si enderperlu, protože prostě Macák podvádí jak bez tak. Známe, známe. Macko, buď trochu veselý, máš ruce burák. Ale tým, babička. Ale, s kým to tam jsi? S granátorem. Dík, Graníku, vůbec nemáš za co. Nesekej se, je přece nejlepší něco věc do chatu. Proč přijdu na stream a najednou mám Macko orgasmus, hej, tak to nevím, kdy jsem měl na tom streamu orgasmus, jako. Někdy si říkám, že lidi, co mě sledují, jsou velice perverzní a začíná se mi to potvrzovat. Víc, než bych si přál. Víc, než bych, jakože ty si přeješ, aby byli perverzní. No ale jako i tak, jako víc, než bych si přál. Stáhni si nějaký PvP resource pack, sorry, ale mě se líbí tady tenhle ten. Tak potom dej vědět, že dohraješ. Tak. Tak a teďka si skočíme doprostřed, tak vezmeme si vodu. Všimni si mě plus. Já si vás všímám, ale nečtu to, protože... Dobrý, přežil jsem. Tak. Beru to nejlepší z obou světů, takže z čestek a ze všeho. Wow. Much wow, such nope. Oh, zlaté jablko, oh yeah. Máš to vážně zajímavý lidi, Macku se udělal z burák. What the fuck? Lidi plus. Jste nějací až moc perverzní. Plz. A mascaret. Cool. No hele, on v tomhle tom texture packu normálně není ten damage burak, já jsem se o tom totiž přidal, takže asi tak. Sorry za reklamu, zajímavé. Ty omluvy jsou nejlepší, když si uděláš reklamu a pak se to ještě omluváš. Tak proč to sakra děláš? Jo takhle. Oh shit, kdo tady je, zabijí se. Ha, umřel. Chudák. Macko, ale já jenom přijdu na stream a ty tam nějak divně vzdycháš. What? No plz. I'm a really caret now. No, já nemám žádný dřevo. Tady není kravťák. Dapedewe. Dapečič. Dneska jsou na buraku. What the fuck, no plz. Lidi, vy jste až moc perverzní dneska. Too much perverzní. Too much perverzis every day. Ne! Ne! Kravťák! Ne! Ne! Co vůbec hraješ? Ne! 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 Pojď, ano, mám ho! Dobrý! Málem jsem vyhodil kravťák do toho. Do ohně. Teda kravťák, ten... enchanták. Cool. Takže co mi ještě chybí do full dia? Kalhotenky. Má channel, YouTube channel Granko, ano, Elemental Games, nebo Players Games, Game Games. Hraje tam se svým hololagovičem.
Teď jsem se tam podepsal. WTF, tady se ke mně snažil dostat tolik lidí. Ještě tady hrajeme čtyři a nevím, kde jsou. That lags. Oh, co tam vidím? Oh. Ne, bugla se mi voda. Cool. Už mám lepší vodu. Můžu s tebou natočit video ze Skywars, pokud máš kvalitní videa a bojí se mi líbit, tak klidně, proč by ne? Gogo má livestream na Twitchi. Aha, tady jsem hovoril. Tak proč ne? Ahoj Jirko, ahoj Stando, ahoj CZMIN TV. To zní jak CZMIN... Ne, vůbec. Neviditelný člověk hořel, nebylo to vůbec nápadné. Já jsem do té lavy skočil, ale nic mi to neudalo. Macko z Big Hex. Kde je San Grigv? What the heck? Macák neumí skloňovat. Věc tak. Ježiš, co by si čekal od dětí, které to nikdy nedělí, jenom porno sledují. What the fuck? Na ně jdu asi spadnu. Aha, cool. Jsme jenom dva. User joined your channel. Omega, to je Hološ Moulovič. Gololagovič. Znáte ho někdo? Maxi Pesfík! Aby se sám vyránku. Ne. Ten server není pro orgy. Nálky. Taky to tak dopadá, že je tam někdo zaregistrovaný za mě, tyjo. Aha. Nejasně. To by malo být nějaké... No to ne. Lol. Do tohle teď vidí na livestreamu, napište rozkrok. What the fuck? Is this even real life? What the fuck? Hej, na MC to nevětší. Na všechno slovo. Čitru? Ne. Ahoj Granko, ahoj Vuxy. My god, to je Vuxy. Tak jo, ještě rychle skočíme na Mineplexa. Musím přepsat IP Mine. Zase. Mineplexis. Hej, počkej, já jdem s tebou. Máme. Unknown host. Ale. Co pak se stalo? Restartuj si. Jaká je IP na? Mindplex.net. EU.mindplex.net. Tak. .com. Takže já restartuju Minecraft. Minecraft. EU.mindplex.net nefunguje. .com říkám. .com. O to má opravilo. Říkals. Jo. Já jsem povedal zle, potom má. Ahoj Granko, hello. I tam je to šíří víc lidí, jak tam může být, ale však to je. Yeah, I'm here. Co? No, mluvila jsi něco? Jo, že tam na tobě na ucení. Super, no, okay. Že já bych tady zrovna zavolal. No tak ale nemusíš mít. Wow. Lomeno stát, doby menu. Ten pocit, když nejmeš mikrofon na streamu. Nevadí. Mikrofon aktivovaný. Lel. Oni se resetovali všechny staty. Aha. Hey. Lel. Granko, na jakom si lobby? 30. Já se to nemůžu dostat. Mhm. Já se to nemůžu dostat. Jak to? Unknown host mi to píše. Prepiš tu IP, no. Mám ho tam dobře, prosím tě. Jaký máš klient, kolikátku? 1.8.1.
Máš tam shader? Ne. Ne? Nebo ne? On je to Topic.cz, oh my god, ahoj. Topic.cz. Furt ti to nejde, macka? Čekej, zkouším. Ten oheň je ale hodně otravný z toho Blaze. Ahoj, ne, nejde mi to. Otázka na Asku. Macko, proč víte má velké koule? Hezky. To je jako, že tohle někdo zjišťoval. Oro, mat. Okay. 542 lajků, macko. Oh já se tam bohužel nemůžu dostat. Když to, se mrknu. Unknown host, what? Co to sakra? Cool. Mu zavirusoval manes, what? Máš tam dobrou IP, no? Jo. Nevím. Už mi tam neskočilo něco. Nějaký jiný server? Jsem tam. Možná. Jsi tady? Jo. Takže, jaký tonto, jaký lobby? Řekněme, že pojďme na lobby 24, bude tak. Dobře, lobby 24. Tak. Aha, macko. Jak se ti to povedlo pro pána? Nevím. Okay, I'm here. Tak jo lidi, pište semka na lobby 24 svoje niky a můžeme si zahrát spolu. Bude to iber cool. Mhm. Bez tak. Pište semka, nebo napište nějakou zprávu, napište třeba tvrdý i, abych to viděl, nebo prostě napište nějakou zprávu, ale ne nějakou dlouhou, abych to zjistil. Ne, nesnažte se mi dát do své party, píšte mi své niky. A prosím, neposílejte to do streamu, i takovýhle situace jsem viděl. Aha, partinin. Kedy jsi začal? Macko začal před hodinou a 19 minutama. Ok, jde to až moc rychle. Jde to až moc rychle. Wow. Co to sakra? Proč to nejde party invite? Já to nevám party invite, nikdy nepřichází. What the... Jo, aha, já to nesmím dávat jména. Jako invite, já to nesmím dávat. What the fuck? Co to, ano, co? Tak to je hardkorový. Wow. Macko, má někdo iber větší solo in Minecraft než ty? Určitě někdo bude. Nikoho takovýho neznal. Ty vole. Já lidem posílám ty přizvánky a oni na to kašlou, já vás nebudu přizývat, když na to kašlete. Posílej to do ostatním jiným, tím co tam nejvíc pomůžu třeba. Můžu já invitovat do party, nebo můžeš jenom? Jenom já myslím.
Já to nestíhám. Já můžu taky. Tak prosím. Ne, nemůžu, já ti to můžu něco věcovat. Omega! Bože můj. Tohle je hardcore. Co? Cože? Ježiš. Ty kráso. Did not respond to the party invite. To byl mrtásek LP, tak. Wow, to je hard. Zase Senka přijde nějakej tohle, nějakej ten a celý to tohle zabanuje. Na zlý kopne, jo. Jo. Wow. Já to nestíhám. Ani se ti nedívím, hele. Ty to opisuješ nebo to doplňuješ tabem, ty Nick? Opisuju. Aha, už to nedoplňuješ? Protože takhle to aspoň mám. Tohle. Aha, okay. Ty kráso. So they... Masko plesele a so they don't spam. Lol. Ty kráso. Aha, už jsme plní. Souchopáč Ariso máte z posledních pár sekund to přijmout. Cool. Ještě Ariso. Tyjo. Ariso, potvrd to, pojď. Ok, tak mám ještě pár a vykašlu se na to. Třeba potom to můžeš zkusit znova. Tak jo, Ariso je pryč. No. Stoj. Czmanczz, wow. Tak třeba. Tak to je hardcore tohle. Odběr za odběr. Jaký to má smysl? Všem lidem jde odběry, ale nejde jim o to, jestli je někdo bude sledovat. Wow, beat the bitch. Tak je pravda. Trošku silný jazyk, ne jako. Čokoládko už to přijmi, ne? Ty vole, tak tohle je jako miliarda lidí. Lol. Aha. Ty hezký. To tady je. Kokot macko, bodaj by tě manka umrla do rana pičusi. Wow. Wow, kids. Wow. Ty kráso. Někdy si říkám, jestli to, co dělám, má nějaký smysl, nebo ne. Čokoládko už ti to poslal asi třikrát, to nepřijmeš. Ono to jako smysl má, hele, ale... Ne, nemá to smysl, vůbec žádný smysl to nebere. Lidi. To nemá žádný smysl. Nemá vůbec. Má to smysl, baví tě to? Tak. Já. Pokud tě to baví, tak to má smysl. Ne. Já myslím jako smysl, no že tak jako tohle, ale myslím jako, že jsme byli o té nedávce. Ale tak jako takhle. Monika, prosím, vem to, nebo pak už se to kašlu a jdeme hrát. Such much party, guys. Dobře, Moniko, vyprchává tě tlásek. Takže asi tak. 3, 2, 1, nic.
Tak jo, jdeme na to. Tak. Tak jsme tu. Boom. Wow. Jsi tu? Omega Macko. Aha. Co je Instant Hider a Swapper Hider, schválně. Aha. Tohle něco lepšího. Co sakra hrajem? Block Hunt. Hide and Seek. Wow. Já tam radši Swapper Hide and Seek, dobré. Ale ne. Já jsem tato věc, to se mi nepáčí. To jsem za, kde to zjistím se? Vidíš to vpravo, vpravo dole. Aha, knihy, jo, dobrý, kovna. Jo, ty jsi taky? Ale můžeš se jim měnit. Fakt? Jo. Yeah. Kliknu sem a nic mi to neudalo, tu mi pokaky to čikládu. Hej, jako nemusí tam někdo chodit za mnou. Spíš ty chodí za mnou, ne? What? Hej, on tu někdo chodí úplně se mnou, ty vole. Počka, ty jsi co holo? TNT. Dobre, tak to nejsiš ty. Wow. Tak to máš špatný. Tak to prostě za mnou ma followuje. Tak jo. Jako to máš ale macka blbý, tak máš, když to streamuješ, když se vezmeš na hide and seek. Challenge. Já tady furt běhám a nejsem pevný blok, tak takže asi tak. Já si dočil a já tady mňoukám a dávám tady tyhle fireworky a dávám za to si víc gemu. Hech. Týpek teraz okolo mě prešel, ty vole. Ty vole, proč za mnou furt chodí nějaký člověk? Aha, super. Seven Hunters. Hej, nechoď za mnou do háje. Aha, z něho to udělá pevný blok a země... To je čurák, fakt. Ale to je jebu, ty vole. Ty vole, jdi do prdele, ale už. Klid. Co, radši zabiju sám, ty vole. Fakt, tak nikdo na co tady chodí, tak je úplně na hovno. Ty vole, jdi do prdele, ale fakt jako. Co? Ne, jako fakt za mnou, fakt za mnou musí chodit ta jediná kni... Ty vole, děláš si, že prdel. Za tebou nechodí nikdo, to jsi ty. A já jsem to zjistil. Ne. Zasraná knihovna. Ne, sakra. To jsi teda zase to neprběhol. Ne, to bez tak nejsem já, zase takový kokot. Jsi to ty. Ne, vůbec. Každý to jsi ty. Ne. Jsi to vůbec, ty. Vůbec. Píšu ti to tam lidi, seš to ty, sakra. Oh shit, je tady Hyder. Oh shit, Hyder. Co mňouknul? Shit, macko fejlečko. Oh shit. I youtuber, oh. Ne, to je hajzl, on se kouká na stream. A no tak, to není fér. Stop kouká Inkster a Ming. Jo, lidi jste hnusný. Nikdo chodí ze mě. Agrako, ty Tom zabil. Yes! Holo, jasně, TNTčko, holo, jo. Jo. Já jsem nebyl TNTčko, já jsem byl Melon. Říkal jsi TNTčka. Tak ale já jsem potom se změnil, to se můžeš změnit. Mě to nezměnilo ani jednou. Fuck. Jo no. Se slimeballom. Ale! Co to? Ale! Sakra. Ale! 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 Co ale? No jasně, vyžer mi ho, ty jsi taky fuck hajzl, to není možný. Promiň, macko. To jsi nebyl ty, když tak. Lak? Ne. Všecko to běží v pohodě. Ne, za to může bez tak zase holo za ty lagy, co tam lidi mají, ne? Pojď sem, prase. Jo, no. To se chová neprírodzeně. Holo. Lagovič. Ano, holo lagovič. Ten jak bude tento tu knihovna. Holo to zalagoval. Promiň macku, že jsem tě zabil. Super. Ty už jsem mrtvý. Super. Příjemný. Potěší.
Ty vole, musím za mnou všichni chodit, vy mi zase jenom vyžerete, to není možný, ty vole, tohle. S tím slimeballem musíš kliknout na blok, na který se chceš přeměnit. LOL. A proč tam třeba není nějakej návod do prčic? Jakože velký červený písmo, klikni tímhle na to, aby ses přeměnil. No to tam jako nebylo. No. Právě. Tě nedajdeme. Ani to nechci. Ani tě nechci už najít. Kde blok je víc? What? Co? What? Aha, tady bouchlo TNTčko. Tu TNT, to není dobrý. Co všechno budete hrát? Matko, co všechno budeme hrát? Nevím. Už ne. Vidím Cauldron. Hodí jak si Cauldron. To ale nechoďte za mnou, to je otravný jako. Nemňoukej. A zhebni. Som zabil. Je, Klára. Cool. Yeah. Nemám ani jeden blbý kill. Jak to? Hady asi. Jako nemůžu najít. Oh. Chudáku. Vážně. Proč lidi chodíte se mnou? To se mi nelíbí. Že tě mají rádi. To se mi nelíbí. To mi se nelíbí, že tě lidi mají rádi. No, že se mnou chodí, Naruší můj osobní prostor. Ale může, že tady jsou koukoubíny, vypadá to jako můj skin. Nehovor, co jsou koukoubíny. Fucking hiders. Fuck u. Pokud dostal jsem kolik? Hodně džemu, gemu. Tak jo, zahrajeme si ještě jednu hru. Jestli tam Instant Heater Kit. OK. Jaký máš tým vůbec? Nevím. Hiders. Some Hunters. To je hustý. Dum. Village vláček. Macko, dochází trpělivost. Víš se? Cože? Macko, nedochází trpělivost. Macáka bolí všechno. Jo, takhle. A já reznám. No a... Už to zase vidím, jak se mnou zase všichni půjdou. Lidi mě nemají rádi. Wow, ty lagy, logo se fakt, holo se dneska fakt laguje. Wow. Ne, jo. No, asko, najdu tě. Logo. Ne, nechoď za mnou, Dorte, nesnáším tě. Holo Hagovič, I am the chief. Let's fight with that. Blok. Ne. Je, já jsem... Let's try to find Matsko. No pulse. Chci tam něco střílívat. No pulse. Jako odkud? Jak jakože nemůžu otevřít dveře, what? Protože nemáš ruky. Je, jak za mnou chodí ten, mě to neznervozňuje. Můj duch za mnou chodí, mě to znervozňuje. Nejde, what the fuck. Shit. Ne, já jsem se tady ztratil. What the heck? Jo! Oh shit. Ty jsi mě asi neměl dělat. Dobrý. Oh no, plus. Yeah. Co mi hitol? Ty vole. Tady nemůže sakra někdo být. A já nikoho našel.
Wow, cool. Vlastně s tím to nejsem já. How cool is that? Ale někoho jsem našel, to je pokro. Shit. Někoho jsem našel. Jo! Ní! Koho jsem to našel? Nicht, schlicht, motherfucking macko. Ne, to není macko. Oh. Zase koára, no ty vole. Wow. Ne, nezabíjejte mě vy, zlí děti. A já čekl, že zlí. Ne! Mně se tady sekl server, já jsem se nemohl zhmotnit. Ne, už za mnou! No, plus, why you do this? Macko, hraješ lulko, nehraju lulko. For fun. Noin, that wasn't fun. That was really bad. Mám tě pozdravovat od Robky. No jasný, a mě Robík ani neodepíše, jasný Robíku, jasný. Jasný Robí tu syna, jasný. Je ta fjornejska, holo, vy jste ji nechali utéct. Jo, trafil jsem. Jej. Lol, tady něco střílí. Tak. Trafil mi strašně pomalu, ty jo. Já mám už TNT, takže je vlad baráky. Vlad? Vat? Kdo mi tady něco bouchlo, nemá tady do mě bouchnout, co? Vtírátor. Vat? To mi taky někdo střílí a nemá jak se. Ne, spíš nemá kdo, když na to klikám a nic se neděje. Vás? Aha, po mně něco prostě střílí a jako vůbec odkuď. Vat. Jakože proč ne? Taky se mi to stává. TNTčko jsem objavil. Jo. Lak. Nakakat. Vat! Kde to bouchlo, nic se nestane. Jako really. You fucking piece of shit. Aha. Co pak? Aha, super. Super. Napravdě super. Ne, proč nejde otvírat dveře? Nevím. Ha. Jež by nějaká kovadlina? Nope. Nothing right there. Nemám rád hide and seek už. Zase něco po městě nebo po někom. Oh my god, to je granátor. Kde? Granátor. Hádej. Proč, jak? Hádej. Jsem vedle tebe. Kde macko je? Au. What? Zmotovaná postel. Hmm. Macko, what the heck, co to mě může střílet do cuca, kde, jak, proč? Jaký typek se ti tam schovává? Odkud sakra, kde, jak? Autobusak. What? To nic není, ach jo. Hooo. Macko, máš Gmod? Nikde nikdo, sakra. Mám. Voláme přes můj Teamsk. Ano, a neříkej IP plus. Jo, jasný. Tak aby ne. Mi tady lozili lidi, že jo? No, přesně tak, právě proto říkám. Jako třeba Macko by nelozil, že? Tady ta česka, ne. Úplně nenápadná. Ach jo. Na půlce postavím uprostřed mapy a vyhrám. Tak jo, tak já už to leavuju. Tak. Okej. Okay. Jdu si udělat vlastní tento. Zdravink. Tak jo. Já doufám, že se vám dnešní, řekněme, stream Marino líbil. Pokud ano, zanete like. Abyste nějaký komentář, pokud ještě můžete. A jestli ještě nemáte odběr, tak ho tam určitě hoďte. Já se schválně kouknu, kolik už máme odběratelů. Schválně koukneme se, jestli... 16 009, wow, takže díky moc všem, co se třeba sdíleli a tak.
Dneska tady se mnou byl Granko a pak i přišel Holo, takže si určitě můžete kouknout na jejich kanál Elemental Games, let's say. Díky za pozvání. Let's say. Tak jo, a já se s vámi loučím u dalších videí, takže ahoj. Blablabla. Bye. Shit, zase něco kliklo, mi to tady zmizlo. No, už si říkám. Ahoj, shit, lagy.